Díky lidi, vítej tu další videa, my jmenuji Marvix a dneska tady máme další face to face společně s Kicks Crew. Plus tady je pan Jakub Destro, čau Jakube. Čau. Ahoj Kicksy, si ahoj. Jaká kára, ty a máme tady boys další mapu od Smogra, což bude velice zajímavé podle mě. Svoje James Bond auto. Jasně, nejvíc tak to mělo tohle auto a pak tohle. Jo! Máte tak rychlý traktory. No, dal jsem to! Nejlepší traktor, XK můžete jít rychleji. Jo, vlastně jo. A jo, před kolice a jej. Kamu podle mě nejvíc zábavný face to face ever. To vůbec nejede, co to je za s***. A teď ten Mori dostane tu nadhazovačku na konci. Morina musí zjistit, kde jsou boosty tady na téhle mapě. Tady nejsou určitě boosty. Tady nejsou určitě. To má, protože mě tolik doháníš. Tlač mě. Ochu. To vidí nám. Co to je? Neviditelný ty, pozor. Teď to znám to říkat, ale neviditelný děury. Jdu mi rozbil zraktor asi. Já pojedu mé za Morim. Já se bojím, že jde spadnu. Jakube, ty seš ta díra. Proč je tady ten? Počkej, ne, pojďme. Já teda jakoby nevím jak vy, ale tohle je hrozně napínavý. Jakoby jo, no. Hodně se to umrtej, kvůli do pravý zatáčky. Proč jsem mezi nima? A jede mašinka, kouří se jí z komínka, jede do dáli, veze samý ožralý. Jede do dáli, ale jeďte, zadní vagón rozjíždí. To! Já tady bloku Máru! Já to dojíždím! Jo, to je finish! Jem! Jo! Hej, on mě někdo zabil! Jak se to stalo? Jakoby, jestli toho se pojedeš znova? Tady jsou na zemi moje peníze! Dej mi je! Kamo, kde byly ty díry v mapě? Co děláš? Co jde do toho, Máro? Tady já driftuješ! Okej. Tady já jsem driftoval! Co dělám? Že co dělám? Hej, hoši, proč mě to jako zabilo? Protože asi... Hej, no, jsi špatný. Botman tě zabil, botman. Budeš práskat? Já ne. Jo, klidně se tě napráskám, vole! Bocem! Ne, promiň, Mori, já jsem nechtěl. To stíhám. Já přežám Brumo, jo? Přijde do prvních střetů momentálně. Já si taky myslím, no. Já nevím. No nic, tak já počkám, projedu ty dva blbečci. Já si jdu zaplavat, kluci, jestli nevadí. Mori, promiň, já jsem to nechtěl říct. Někdo to rád horkém, Botmane! Já jsem nechtěl. A ty to dostaneš ještě na servírovaný pohár, vole! Já jsem nechtěl, promiň. Ne, jsem nechtěl! Schoďo! To je jedno Mori mu říkat tohle, si myslím. Botmane, pojď se Poláku. Hrozný Dakar tady tohleto. Kamo toho pořbá, dobře. Jakože to bude docela v pohodě, no, ale... Já myslím, že tady budou nějaký ty jury, jakože... Jo, no, taky. Špatný na to. Vyste, jak tam jsou, jenom je nemůžeme najít. Jakoby jo, no. Hop! Ne, no. Prostě jak všichni čekají nahoře, že jo? Nečekaj, Botman tam jenom čeká. Tak nejsem všichni, vyřešil jsem Botmana, Dementi, blbý. Dej mu... Ale jakoby, wow, já to udělal omylem. Jste mi ho dal. Ten Mori, to je legenda, vole, v tom ježdění. Ten Mori je úplně hlavně v tom ježdění. Kurva, vole. Mori, jeď normálně! Já jsem ho nemohl posunout z toho důvodu, že já to mám... To je? Co děláte, halo? Ne. To je, Mori. To je alien auto. To je v singlu. Jakube? Cože to je? To je nejvíc pohledný auto na světě. Ty si mě válíš, když jsem to měl naopak než já. Jak se tě mohl zhodit? Jdi nezavazej tady, já! Protože ty našel jsem díru, našel jsem díru! Karma, já jsem v GTAčku viděl, že ty jsi narážel do té stěny a mi to úplně buslo do hajzlu. Ale nejsem poslední, Botman je za mnou. No, blbečci. Botman je za každým, jakoby, jenom bych chtěl oznámit. Díky, že jsi mi to připomněl, debile. Botman je špatný, jakoby. Kamo, co to je? Zase za auto, taky se tak dělal. Jsem zmatený, teď taky, já taky. Uf, děla. Sorry kluci, omlouvám se. Nejvík to jde na efekty. Já jsem věděl, že nemám se asi do sebe. IDIOTE! Co to je za bolatem? Ne, já jsem spadl Nejvíku, to měl úplně jinačí stranu, ale jsem měl jen tu začátku. Kamu, ty díry v zemi jsou strašně nepříjemný, já vůbec já jsem to bojím. Ty díry v zemi jsou hrozný. Jakube, co jsi tam děláš, halo? O čem domluvíš? Já jsem dvakrát spadl prostě na startu jenom. Ty jsi žiba pepek, Jakube.
nejhorší botmen, to je co říct, jako já jsem to připravil, chápeš to? Slyšeli jste, jak to trubí? Jsem to věděl. Jo, jen auto, tím střílíš rakety neviditelné. Ne, já jsem byl ještě neviditelný! Jsem projel pode mnou. Dobrý, já jsem jeden mašinka, kouří se jíst, marvičko! Co? Dáme ho? Dostaneš ty počkej, já tady mám zavřeno. Ne, please, no. Aha, já měl zavřeno, on to propukoval. Nemůžeš to mám zavřený, není problém, kluci, není problém. Lol? Není sebevětší problém. Naprosto v pohodě. Jak jsem se vyhnul. Tak, botman jde, jo? Závora, vole, v Holešovicích tady to. Nebo botman už je za náma, a kde je botman? Nebo kdo to jede poslední? Boťa. Botman, no, chudák. No, Boťa. Vole, co máte? Nic, nic. Nic. Hodně hlína. Bezu hlínu. Tak to nedá. Bezu hlínu. Challenge, Botmane. Je dobrý challenge. Počkej, když vedle mě, Kuba. Co mám dělat asi? Nevyšel. Jako třeba nedajíš do mě, WTF? Jo, vole, jdete cuky do p***. Jako Botman to má těžký bez cuky, jo, na těchhle mapách. To neby ty dal breakček, vladý, jakoby. To jsem dělal Botmanovi, nevyplatí se to. Wow. Mám dva? Dobrý, Botman se schodil sám, kluci, je to po ně, není problém. Tam bude čekat, než přejedou liásky. No dobrý. Haló, jako z té hry. Já tě tlačím celou dobu. To ty jsi to vzal hodně na hraně teďka. Na koho skočím obecně? Legenda. Vy jistě tam se šrotujte. Ještě jeden, pojďte. Dobrý. Cuky volá. To je normálně, kdyby jsme vyšli ten písek na tu stavbu. Ty vole. Nazdar ty vole. Ale že jsem omlouval, že jsem zaspal do p***. On mě slyší. On brečí vole. On pláče. Tak sorry pánové. Řekni mu, že okamžitě se napojí. Sežereš si to na TSku v klidu. Řekni mu, že ho Botman prej potřebuje. Nic, Botman tě potřebuje, ale řekni mu, ať přijde na TeamSpeak, že mě nahradí na další video. Že dojdi na TeamSpeak, my dotočíme video a půjdeš. Jo? Hej, já jsem se tou karou zasekl do té díry. Tak já prostě volám, dívám se na Ježíš. Jsou dva, ale to je půl. Už v životě. V životě neberu telefony. Já tady vyřizuju, vole. Zatím. To je ten vole Marvex. Aspoň někoho. To jsi štup, neznamená, že mu musíme trpět s tebou, Rejvíku. Právě, Rejvíku. Marek do nás předěl, proč jsem čtvrtej? Já nevím, proč já jsem druhý, už jsem čtvrtý. Já jsem první a už jsem zase poslední. Ono to jinak ukazuje. Proč vidím, že driftuje, ještě nebyla. Dý, jakoby. No. Jste byli blíž k tomu. Halo, já jsem vás viděl, že jste první. Ty bych se schodil. Ty debilní primáte. No, já už to rád nebudu. Jo, aha, on to zůstal, už jsi sám, vole. Ne, já to rád nebudu. Ne, nech mě. Nikdo neprojede. Buď budeš pod dobrým nebo po zlým. Nikdo neprojede. Narval to. Bacha, ne, Botmane, já chci srazit. Nikdo neprojede. Uhni. Jsem ti chtěl pomoct, ty pičo, ty pál, vole. Jenom by. Nikdo, kam ne. Jdeš? Ne, já nemám brzdy. Dobrý mám. Nikdo neprojede. Já si možná zamrzdím. Ne, Davyku, ne. Davyku, tak ty seš největší. To bylo. Proč nevezmeš toho Moriho? To bylo. Mori spadl v klidu. Breakcheck. Oh, Marva ještě. Botmane. Bacha, Botmane, bacha. Předjeď. Ne. Já tě zastavím. Zastavu. Přišrotuj ho. Teď ho dám pod kola. Hoši, ale co je to za šíkanu, idioti? Haló. Drž ho. No, dělej, couvej. Máme to každý jinak, Mori, na čtení. Já vím, prostě. Vole. Já to otočím, couvej. Hej, dý. Já nevím, proč třeba nejel no. Vedle mě, jako. Já vidím, co jsi dělal. A další. Ne! On projel. Dítej, internet first, co se tam děje vepředu. Budeš zleptej, šikana. Máš šikana na internetu, kámo. Ty budeš šikana víc, jako tohle přijde zábavný, prostě si tady na konci, vole, sundávat lidi, jo? Nevík, už ne. Už ne. Úplnej idiot. Hej, kámo, nebudu nadávat. Jako tak. Hej, my jsme Davykovi moc ublížili, ne, jako tak se rozhodl nás kazoval, nejde nic, kámo. Idiot s***ej, tupej plešatej, vole. Primátská idiot, ty vole, neumí ani vloupat banán, vole. A pak ty vole tady brečí, vole, a když to dělám, tak jej. Dobře, jak chcem, ty
Kámo, Botman je hodnej, narazil byl nějaký hodný, Riko. Naprosto pojď, Botman je hodnej, Botman nás kazal, nebudu, až budu mít dobrý auto, tak jdi vík, neprojde. Nemá, nemá. To jste byli vy, ne? Proč? Bone, prostě úplně idiotem Botman. Tak sorry, že jsem prostě dělal rovně, a ty tvoje 50 tonový hasič. Kámo, doslova jsem hasič, ty idioté! A já Batman, ty debile. A moje hasič, žízeň? Ne, já ne, já prostě, Doslova jsem hasič a já Botman, vole, pěkně. Batman, vole, říká, ale Botman. Ty! To máš jenom chtěl srovnat. Hele, kamarádi, jakové. Tady společně otečíme. Vy jste nás tady srovnali, vole. Letec. Pojď, my nebudeme mít rampauta, vole, Davíku a Botmane, To jsem zvědavý, to se budu respawnovat každou chvilku. Já jsem tě neschodil. Hej, ale co? Ne, Tu jste velký a jel si pomalu. Ty propěchávačky těch gum tady mohl dát víckrát, podle mě. Jak mohlo, no. Není to skákací auto, že? Není, očividně. Není. Co? To bylo dobrý, já jsem se koukal, že si spadnu. To je v pohodě, to je Mára. Čau, hasičáku. Počkej, co máš za káru, že ses nenadvedl? Hoš, kamaráde, já jsem legenda, to není autem, to je řidičem. Ty debil. Jestli jsi neviděl, rychle zbysile, tak jdu vždycky o řidičovi, ne o autě. Dobrý, ustál jsem to, Mori. Čodíním přesto nebo jak, Mori? Vin mízl. Já se pro toho Davíka vrátím, ale mi to jedno. Ne, pohodě, Davíka, nepuštíme to, pohodě, Mori. Pohodě, vůbec se neboj. To je Davík tady? Nice. Ježíš, on má, vole, to kam... Ne, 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 mě ne, Marve, to bude zábavná, co jste teďka, podle mě. Houkám, nechal jsem tě. Blbej. A Mori další blbec. Davík spadl. Ale Davíka nenecháme, vole, Davíka nenecháme. Davík spadl. Bohužel, je mi líto, Davík spadl. Holte, za to, že seš debil. Nevadí, že jo? Ne, Marve, ne. Ne, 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 ne. No jo, kámo. Ne, ne, ne. Já jsem věděl, že mám sázet na sebe. Mori! Ne, já! Kámo, to bylo úplně inzadní karma! Davíku, moc se nesměj, budeme zase jet znova, jo? To mi nevadí. Čau, Dý, tak já jdu dobrovolně, jo? Jak to prostě položil. Máro, nemáš šanci mě dohnat, vole. Kámo, tě doženu jak nic. Vůbec se nevíš, bráško, vůbec nevíš. Bro, já jsem tam nebyl dost místa, kudy je. Možná nedoženu. Kuk. Dý, ty nechtěl hrozně nechat. Toto já... hasičský auto a teďka mě dvakrát napálil hlava nehlava. Halo, když jakoby... jsme tam jeli spolu, vole, tím hasičským a zhodil mě Davík, ne ty? Protože já ne? Why you bully me? Because I can, my man. Já už bych rád vyjel z té první zatáčky. Nej problém. No. Tam se mnou hraju... hasiči. Tam se mnou hraju pinball. Ticho! Každý zapne rádio. Pirově hoří, zapálili to tam nějaký gang. Bude to blbej nápad. WTF, Botman! Ne, řeknu. WTF? No mě to prostě odhodilo, vole, ty. Nikdy. Na gumy. To jsem nikdy neřekl. Nechoďte ke mně doma, nezabijte mě, děkuju. To řekl Mori. Ty jsi řekl ty? Moc zapnul. Kupeč jsem byl já? To byl tvůj kámoš, ty debile. Já vím, promiň. A zrovna tohle nebyl tvůj kámoš, který ho nechal. Ale děkuju. Davíka, zrundej ale. Jo, nechal jsem. Zasloužil jsem si. Zrundal si mě, Davíka, ty idioté. Kamarád. Já jsi to zasloužil. On je schodí a řekl sorry. Jakoby, já jsem taky zasloužil, ale si dělat si budu. Mě to tady nadhodilo normálně, ty díry v té. To jsem dělal, to dělal. Ne, promiň. Pamatuješ na mě? To byla karma, já jsem nechtěl no. Aha, mám na ten spawn. Tady na té mapě je karma nějaká. Já jsem se rozhodl, že budu s tebou znovu, já jsem měl pěknutý gumy. Nejde nic. Jo, chápu. Tady na té mapě je ta karma nějaká ostrá. Tady je hodně ostrá karma, jakoby. Zdržím, čau. Ale tohle už jsem si nezasloužil, ale teď jsi jedna opala. Jak řekl karma ostrá, už letěl. Není kupará. Checkpoint. Není záš. Já to počkej, my jsme teď spolu, ale. Ne, nejsme, nejme. Já jsem kamarád. Daj tohle. Já jsem kamarád s Morym bych chtěl říct, ale s Davíkem ne, to bych zabil klidně na první dobrou. Já jsem kamarád s váma všema. Mě ne, proč mě furt? Já jsem kamarád s každým tady. Já nevím, prostě jsem viděl, vypadal jako nadějně. Škoda, co nestřílí to auto. Co to udělalo? Co by to udělalo, to tvoje auto? Ne. Jakoby dostal schámu, nebudu ti říkat nic, ale... Nebo koho se mi líbí se mi to. Ale hlavně zase trefil jenom mě a toho... Nebo jo? Babyko. Mori, já myslel, že jsme kamoši. To by si to tak vrátit, ty debile. Jsme, ale já jsem myslel, že to je D. A proč já? Teda, myslel jsem, že je to Davík.
Proč Davík? No asi proč jo? Protože Davík je jo, ty si myslíš, že to je Davík nebo Dý, ale mě schodíš třikrát, ty debile. Dvakrát, mlč! Halo! Se to tady mě prostě nebusne, o mě prostě nebusne. Jsem se to tak moc snažil vyvážit, že jsem si zmínil Máro, ty vole, co děláš? Tak disko! Ty staneš? Ne! Aha! Pojď sem, Mori! Ne, ani Mori? Ujíždím. Mori! Legenda! Mori! Zatáčka, chyta rovinka, do kopců i z kopců. Já jsem hodnej kamion, kdo se vyhne, tak se vyhne. Já jsem drobicí kamarád. Hodnej kamion, kdo se vyhne, tak se vyhne. Neprovokuj moje autory. A nestřílej. Dobrý. Nic nedělá, ne? Máte dělá se hodnej Davy! Děkujem! Ale když nic nedělá. Nějaký 5G sítě. Je takhle? No tak to je jiná zase. Potvrne? Promiň. Pamatuješ na mě, že jsem tě teď nechal? Já nevím, o čem nevíš. A jedem. Nechám tě dál, nechám tě dál. Jedem. No ale teď už to nesmím, protože nejde. Jedou ty trumpety. Je, ty pomalej! No Davíku, no tak jsem... Tvrdý, proč pišti, jak nebyl? Hej, máme... Máme... Přidejte! Máme průšvih! Myslíš, že vás to zvedne? To ne, vole, prostě. Neboj. Mori. Haló! Davíku, já jsem ti nic neudělal. Jo, to je pravda, ty jsi mě tam nevyhodil. Když to to asi nebyle. Děláš. Máro. No, musíme jít spolu, jako kamoši. Já jsem tě musel potrolit, jo. Pacha. To byl fakt troll. Za druhou tě mám zhodit. Doslova to byl... Okamžitě se zasměj, nebo tě zhodím. Viral brazy. Zasměj se, nebo tě zhodím. Zasměj se. Dálkově, já tě musím. Dám víc. Vždyť se směju, jak to jenom jde, co děláš, ty idioté. A nadávat? Nedorazil jsem tě Davíku, takže mě ne... Jo, to je pravda. No, ty vole. Okamžitě se Davíku otočil. Můj na straně a půjdu na druhé straně, nás neobjede. Dobře, co říká Boť a je mi jako svatý. Kámo, to nebudeš kámo, dělat, nemůže to ne. Nemůže to ne, to nemůžete p***. Zastavím ti ten nákladák. Dobře mu tak. Kámo, viděl, ale viděl jsi nebylo, Máro. Viděl jsem to, viděl. Já si nepamatuješ to, jak jsem tě teď nechal. Kámo, v životě neměl ten boost, vole. No, já ti dám teď jdu střílet, Kubo, teď jdu střílet. Oh! Kámo, to s tím, akorát. Kámo, to je tak rezidenci pro auto. To nesijám. Ahoj, kluci. Nadar. Jeď! To poslední rovinka k tomu čekám, jako super. Je to brutální s***, tohle. Jako angel. Destro. Jo, někoho, kdo utankuje Moriho. Dvakrát jsem tady... Dojel akorát k tady té přehazovačce a... Čaudy! Mori, nechci mě nebo tě střelím laserem. Uni nebo tě rozstřílim. Co? Já uni nebo tě rozstřílim. Uhnul ty mě, vole. Uhybám tě, co uděláš, ty uhneš na mě. Ne, vole. Drži se. Mori, modrý auto, kámoš. Mori, první modrý auto, ne kámoš, druhý ano. No jasně. Takže takhle to bude D, jo? Takže D, ty schazuješ své kamarády. Viděš, jak jsem to stočil líp? Viděl jsem, jak jsem to udriftoval. No. I když na druhou stranu je pravda, že Jakub není člen Keksíku, takže není kamarád. Ale Botmane, Jakub je ochráněný, jo? Jo, mám chtěl rád říct, že Destro už vyhrál dneska moje video, teďka ještě možná vyhraje Marvovo, takže vlastně budeme zesměšnění. Že celá crew si někoho pozve a ten někdo tak rozseká celou crew. Prostě kamo, ale jedna věc je, kdybychom někoho pozvali a ten někdo vyhrál, ale druhá věc je, že to Jakub Destro, chápeš? Cej Marve. Kamo, hoši by bylo, kdyby to bylo jako cuky, jako sorry, ale... Nestih. Dobrý, tak se ani nepohní, že ty idioté? Nic jsem jel furt rovně, aby ses mi mohl vyhnout. No, jsi mám checkpoint, konečně. Vy si asi nepamatuje to kolo, co jsem vás tady za ten kolo úplně všechny nechal. Jakube, prosím tě. Já si myslím, že jsem něco přejel, ale jsem si tím jistý. Ne, nepřejel. Já jsem narazil do tvýho boku, kámo. Nové do boku jsem ti narazil. To nám nechtěl škrábat, než jsme vyjeli asi. Co děláš, co mám? Já jsem nechtěl, já jsem to chtěl projet jakoby to a vy jste jeli taky to a já jsem... Formace tank, formace tank. Dobrý, jedem. Formace tank do stylu zvířecího! A super vás vidět, jak se vždycky všechno přesto každý probubuje. Pojď, jedi, jedi. Já jsem viděl, že ti teďka spadla ta... No prosím! Ne! Ne, ne, já probu! Probuji, kde je Marvex, jo to? Kamer, mám tu úplně na... Já jsem ho neviděl. Tak na tohle se s tebou rád s přátelím, Destro. Já jsem ho neviděl. Najednou, Double do rampa, double do fun, hlavně když se podíváš, co proti nám jde.
Nic neuděláš, ty se uděláš. Oni nám to jakubě pak vrátí, ale. Pomoc. To jste se udrželi, ne? Bager na střeše, připomínám. Ne, to se ti nestane, buď. To se stane, to se stane, vytáhni je, dělej, tahej. Co děláte? Chudák Botman, do p***y. Chudák Botman, kámo. Počkej, já se tě srazil, Mori, nebo co? Vole, čtyřikrát jako doslova. Ne, to byl Botman celou dobu. Ne, ty... Rádně se nedopadl, dý! Co se tam narazí, chápeš? Lidem za 5 minut jsem dole. Botman, ty jsi spadl. Jsem se chytil o zrcátko. Zřinku jenom. Mám pocit, že dý odejde. Ne, to dojedem, to už je pár checkpointů. Ale ne, kámo, už ne. Halo, co se stalo, More? Ty jsi zbagnul přede mě. Ale jsi zbagnul před tebe, vole! Halo, já jsem viděl, no, jak jsi objel. Mě schodil! Já jsem viděl, jak jsi objel, pak jsi zbagnul před... Jakube? Nečil jsem to. Botman je dobrý týdek. Houkačky, houkačky. Děkuju. Pojďo, to jsem já. Kam já se hrozně těším, jak Boťa pojede teďka, já budu mít tu rampu. Protože můžu. Tam máš celou půlku celnice. A ty se rozhodneš. Jo, Jakube, pojďte hodit nějakou kooperaci. Hej, jo, jdeš prostě. To bychom mohli. Hej, my pojedem po stranách, okay, a ty jdi do mě. Ale počkej, já to mám jinak, já mám ještě zařený. Čekáme, klidu. Jo, jeď. Já mám policejní doprovod. A každý ve svým pruhu pojede. Na to mori, to nemá cenu. Uvidíme, co proti nám vymyslej. Já mám policejní doprovod, kluci. Jo, my taky. Jak to vzal prostředky, ne? Dobrý. Jak to souvá? Proč to souvá tak pomalu? Dostaneš, teda, já jsem nic neskoušel nikdy. Tak já počkám na začátek. Děkuji, bro. Umřu boji. Nadhodím ho, já ho odpálím. Nevím, co jsem si myslel. Nikdo z nás. Morej, neboj. Myslím, že tohle je nedobytný celkem. Tohle je celkem jako dobrá strategie. Tak tady Morej čeká, ne? Tak já čekám, až projedete. Můj plán je jednoduchý, Marvene, ty teď, ty nebo nikdy. Tak nic. Tak projde nikdy. Jo, vypni ho. Hajzla. Čau, Marve. Ne. Kámo, Mori. Já tě vidím jako ducha. Čau, Jakube. Nazdar. Zase do mě musíš pouchnout. Čau, Mori. Oni. Ne. Není problém, tohle se výborný auto. To zase děláš. Nádhera. Ne, potřebuji. To je hustý auto, jak svině tady to destro. Jaká kára. Tak to je to první, co jsme si vybírali, akorát jsme ho neměli na startu. Bondík, akorát nemůžem střílet. A to je škoda, že jste ale tady, já jsem chtěl dát GTA mod, protože u Smograny je lepší GTA mod, ale bohužel tady nešlo. A s čím ne, Marve! Střílet, když nemáme žádný zbraně. Marve, ne! Hele, máme to Dís, auto, jsi prý první. Marve, what the fuck? Nemáš záždy. Fakt? Není záždy. Omega lul. Hej, Boťa, tě nechám bejt. To ještě uvidíme, vole, ještě ve já jedu vlevo, jo, jedu vlevo. Kámo, to nejde slovo, auto. To není? No, to je převoz jakoby z banky, no. Já jsem měl tým mám s Boťou. Znovu už ne. Jakože kdybych neměl stříh na střeše, tak přece... Jakoby můžu tě dojet, jo, můžu tě dojet, Jakoby. Jakoby můžu tě dojet. Okamžitě si uvědom, že v přeru vybírají lidi. Už nedojedu vůbec. Chtěl zandat to první místo, tak... Mori, halo, proč se... To... A proč by se takovýho takovýho dělal? Já si pamatuju, že v chvilku tam někdo jezdil, vole, v nějaký řadě. Vole. Mori, počkej, my tam dojedeme s Botmanem a máme to a uděláme tu... No tak neuděláme, vole. Halo, co děláte? Neuděláme to, máte ještě ten kamion. Debile. Kamo, mě to normálně vypustilo. No ale již, to je za to, vole, že jsi nechtěla mě počkat. Drž ty z... Potřebuju odvést zmrzlý peníze z banky, nechce mě bejt, ty vole. Kamo, to má mega zvuk tohle z auto. Ha, takže tak to jdeš. Má to hrozně hustý zvuk, to bondí. Co to tam bylo za fera? To jsi jako ještě respawnu, Mori, na mě. Drifting, kámo. Já se spadnu. Jasně, Jakoby jde přede mnou jenom protože projede, kámo, hloupý, vole, tady je zvedací hajzel. Mori, kdyby to vezlo peníze, tak proč to má sníh na střeše? Toto je jako ty peníze, tak produkujou sníh? Ano, oni se chladí, aby nezhnili. To je jasná zmrzlina. Dobrý. Jo, abych řekl pravdu, byl jsem za ušima. Kámo, nedivím se ti. Mori! Mám. Hej, ty jsi fakt chápeš to? Macha, tady jsou nadazovačky. Prosím, ty ještě se uvidíme. Marve, ty jsi fakt parchan. Já jsem se děsil, tvarotko. Mori, dělej. Ty jsi teďka zhodil třeba třikrát po sobě. Ach jo, vole. Udělal jsi to, Mori? Udělal. Ty jsi byl taky v tom, jo? Ty jsi byl taky v tom. Takže Marv bude
To je debil. Takže Mark bude první, ne, nebude, neboj, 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 se stále ještě. Já jsem osvědil v klidu. Kamu prostě, on si se mnou hraje ping-pong a přijede mi rozpadnou za runek. Nechte mě to prosím mít dokončit, abych potřeboval jít pustit někoho do bytu. Jo, to je pravda, to je pravda. Protože relativně, není to jako... To jsem já, to jsem ty! Já jsem se nebo tady jako kreslu. Kamu, ale proč furt já? Já jsem chtěl na Kuba. A proč jsi chtěl mě? Ty jsi vysazený, ty Mori, proč jsi chtěl mě? Protože ty jsi taky a tohle přesně mi udělal předtím. No, hej, tak ale, já jsem byl první! No já taky, a takhle mě sundal. Dobrý, easy mapa, vole. Nesundal tě, když si to dojel, Ježíši, co to je sundání? Jo, no, přesně. Já se tam koupu s tou zmrzlinou. Já ti pomůžu, Jakube, neboj. Jakou zmrzlinou, ty nebyle? Ani vůbec, vole. No, mám zmrzlinu v autě, přijde. Já ti dám. Ne, jak vole! Jak je tohle možné? Ty hlavnou si tady byl, ty vole, jaká konvoj, a taky jsi ti prosil! Ty jsi mě neprosil, ty jsi reálně jumpnul prostřed. Jo, Botmane. To nestihl. Prej, máš ochranu, to vidíš. Ne, já jsem říkal, že ti pomůžu, snažil jsem se. Dej dá boost a jsem prč. Nedá. Dobře, tak já se znova respawnu, lidi, jako můžete to já na boost! Ty stupče! Můžeš mi si to ani nepohlo! Můžeš mi to ani nepohlo! Jsem o něj odrazil. Jakoby opatrně, držte za mnou. To auto je celkem vysný. Konvoj, konvoj, ukáž? Nice, let's go! Hej, nice. Hej, Boťo, musíš nám pomoct. Snažím se. Nice! Dobrý. A teď se otoč, otoč se rychle. Ne, neboj, nebojte. No, zastavte, tam bude ještě jeden před váma. Marv mě zase já se ne, já tu chci jenom. On nás vypne do boku. A to neznamená, že vybrzdíte mě? Yes. Ne, Marv prostě zas bude, přede mnou. Rychle! Jo, já jsem to věděl, že to uděláš. Jo! Dobrý, ne. Já tady budu lítat, protože dělal to, když jsem vlastně něco dělal celou dobu. No, Echo. Já jsem řekl, že tě shodím. Ne! Vy jste takový! Oni jsi zhoď, Botmana! Oni mě zhodili, Botmana. Já jsem to minul. Já jsem to docela těžký to trefit. Jak se rozletěli. Krása, před třema minutama jsem dojížděl do cíle. Musíš rychle, musíš rychle. Ty krou. Jo, jo, jo! Ono dál nám pokud, já jsem sundal. Není možný tohle. Mě ten tlakson pomůže, kluci. Zachrání všechny. What the fuck? Až to Jakuba. Zachránil vůbec. Promiň. Jakuby, tak nevím, jestli to uděláš, Botmane, bych ti chtěl říct. Počkej, co bude mít teď za auto po tomhle? No, se... jakoby v obědu tě, no. To jsem nevěděl. Haló? Poradí no, s ním, tak, Jakube. Tak mi to zase mělo nahoru. To zkoušel jsem, Mario! Já mám takový pocit, že ty smogrové mapy jsou vždycky strašně zákeřný, prostě. Jsou. Ty Mori odletěl. Ale jsme dělali nejlepší mapy, kámo. Mori. Než ještě. Ty jsi hrdina. Já vím. Pojď, pojď. On doletěl na to. Ty Botmane, otoč se, Botmane, otoč se. Botmane, otoč se. Botmane, otoč se. Ještě to v klidu. Já nemůžu couvat celou dobu. Takže, prosím. Ty jsi respawn. Mori, když jsi ten respawn, dělej. To si nedá. Ok, dávám respawn. Pomal. Hej, on je před tebou, jo? Ale jak tady je? Pomal. Počkej, Jakube, nech pustit, vole, Botmane před tebe. Jo, špatné, Jakube! Tak já si dal ten respawn znovu! Nepojím, už to nestíhá. Už to nestíhá! On odletěl! Jo, dobrý, on to dal. Botman zachránil Destrovi život. To je škoda, že paní zase zachrání Destrovi život. Po 5 minutách první další s***, vole. Lol. Co save-nul? Ty debile! To je můj kamarád! Ty kretě! Ty chudák! Takže dámy a pánové, dovolte se dnešní video z GitHub, jestli bylo pokrano, budu moc rádi, zkáte palec znovu, protože odběrem kanálu, když nemáte, tak se skvělým a dovolte, že mi s ním přišel zatím, ahoj! Ahoj! Čau!